Vítám vás u dnešního videa. Dneska se spolu podíváme na péči o pH metry a EC metry. Začneme pH metrama. Co k tomu vlastně potřebujeme a k čemu to je? Je to k tomu, aby jsme měřili to, jak nám budou rostliny přijímat živiny podle toho pHčka, přičemž při různé hodnotě pH nám rostliny přijímají různé živiny. Je teda důležité si nastavit pH tak, aby jsme zacílili přesně na ty živiny, které potřebujeme. Přičemž makroživiny NPK, ty se dobře přijímají při vyšším pH a mikroživiny, jako například železo, mangan, bor, ty se přijímají lépe při nižších hodnotách pH. Teď se podíváme na pH metr pH 51 od Milwaukee, který nám teda měří hodnotu, nemá automatickou kalibraci, musí se kalibrovat ručně. Jo, když se ho vyndáme hnedka na začátku, ho budeme mít takhle v pouzdru a je vidět, že tam je nějaká voda. Jo. Občas to bývá více vyschlé, jsou na tom usazeniny, není to na škodu, není to nic, pro co by hned bylo potřeba sondu reklamovat. Stačí to dát přes noc do čistícího roztoku, poté do uchovávacího roztoku a sonda se vám normálně zase spraví. Kdyby tam byly nějaký kousky usazeniny, třeba jako máme tadyhle, že to vypadá jako kousek soli na tom, vemte to, dejte to pod vodovodní řád normálně a propláchněte to tekoucí vodou, pak to dejte do toho čistícího, pokud tam něco najdete, a do toho uchovávacího KCl. Ten KCl roztok slouží k tomu, aby vám doplnil zpátky do té baňky ty kajonty, se kterými vlastně ten pH metr vypočítává tu hodnotu pH. Většina pH metrů se kalibruje dvoumi kalibračními roztoky, pH 4 a pH 7, které nabízíme v několika variantách od několika výrobců a několika objemech. Začal bych tadyhletou skvělou sadou od Milwaukee, kde máte pH 4, pH 7, uchovávací roztok a čistící roztok. To znamená všechny roztoky, které budete potřebovat k práci s pH metrem. pH metr je potřeba uchovávat vždycky v nějakým takovýmhle obalu s KCl uchovávacím roztokem, aby vám ta sonda dlouho vydržela. Ta kalibrace potom samotná se provádí buď jednou za 30 měření nebo jednou za měsíc, přičemž jsou dvě varianty toho měření. Buď máte kalibraci ruční, jako mám já tady, kdy je potřeba odšroubovat vrchní uzávěr a tam máme dva malinké šroubečky 4 a 7. To znamená, že já když to vezmu, dal bych to do pH 4, tak by mi to ukázalo pH 3,9 a já bych tím šroubečkem si vlastně dojel tu hodnotu, tak aby mi to ukázalo tu hodnotu 4. Poté bych pH metr vyndal, oklepal a dal bych ho do té hodnoty pH 7. Udělal bych úplně to samý a tímto bych měl pH metr skalibrovaný. Ty lepší varianty, lepší modely už mají kalibraci tlačítkovou, například jako tadyhle Aquamaster Tool P110 Pro. Ten je zároveň kombinovaný pH metr s EC metrem a tam se to měří, takže to dáte do té pH 4, zmáčknete a podržíte kalibrační tlačítko, tak jak máte uvedeno v návodu a přístroj vám detekuje, v jakém roztoku je ponořen a podle toho se skalibruje. Dáte to opět do 4, do 7, potom můžete do toho EC. EC3 můžete si všimnout, že u těch EC hodnot máme tady několik, je to zase podle jednotlivého druhu přístroje. Doporučuji pokaždý, když si koupíte nějaký přístroj, podívat se, co máte v návodu, používat za kalibrační roztoky. Jo, pokud bych vzal tadyhle EC3 a vzal bych tadyhle tlačítkovou kalibraci a dal bych to do špatného roztoku, mohl bych si tím rozhasit celý ten přístroj potom. Takže to bychom měli takhle P110 Pro. Měli bychom tady kalibraci. Ta P51 se dodává s takovýmhle silikonovým pouzdrem, měkkým, je tam jako ochrana, a abyste tam vlastně mohli přidávat ten KCl roztok. Dá se to jednoduše vytáhnout. Vidíte tady krásně čistou baňku teďkonc. Tady do toho teda stačí přidat malinko KCl. Teď vidíme, že tam malinko toho roztoku máme a takhle ho můžeme uchovávat dlouhodobě. Tak vidíme, že tady v balení teda máme rovnou přiložené
od Milwaukee pH 4 a pH 7 pytlíčky. Ty slouží na 1 až 2 kalibrace. Důležité, co tady máme, jsou teploty. Jo, musíme kalibrovat pH metry v teplotě ideálně 22 stupňů. Případně tady máme napsáno 25 stupňů s tím, že kdyby se nám ta teplota měnila a měřili jsme to třeba ve 20, je potřeba nastavit to místo tady třeba na pH 701 na 703. Jo, s tou teplotou, změnou teplot se nám bude měnit ta hodnota, na kterou bychom to potřebovali kalibrovat. Toliko bychom měli k pH metrům. Teď si povíme ještě něco o EC metrech. Tak, EC metr, ten nám vlastně měří elektrickou konduktivitu, to znamená, kolik máme rozpuštěných solí v roztoku. Když budu mít destilovanou vodu nebo vodu z reverzní osmózy, nemám tam žádné soli. EC metr mi ukáže čistou nulu. Pokud bych chtěl měřit hodnoty roztoku předtím, než tam dám hnojiva, je potřeba tam dát minimálně aspoň kalmák na hodnotu 0,3 a poté teprve přidávat další hnojiva a měřit EC. Když jsme se ještě dostali k tomu, k té destilované vodě nebo reverzní osmoze, je potřeba připomenout, že pH metry nesmí přijít do kontaktu s destilovanou vodou či s vodou z reverzní osmozy, protože je příliš agresivní a dokáže vám během chvilinky vytáhnout z té sondy ty K-ionty a tím pádem ta sonda bude nenávratně rozbita. Je teda důležité oplachovat ji případně pod tekoucí vodou a potom dávat do toho uchovávacího roztoku. Nikdy nesmí přijít pH sonda do kontaktu s destilovanou vodou. Tak, k tomu EC, tam je v podstatě kalibrace taky, ta se ale používá jenom ve chvíli, kdy ta sonda je nějakým způsobem organicky znečištěna. Sondy od Blue Labu jsou ploché, ty se dají čistit krásně kartáčkem. Taková sonda od Milwaukee, ta má normálně takový bodec, ukážem si, jak to vypadá. A tam je to potřeba vyčistit trošku víc do podrobna. Máme tady právě na to i ten čistící roztok, který nám pomůže ty usazeniny rozpustit a potom pod čistou vodou to krásně sundáme. Jo, když se podíváme na EC metr, vidíme tadyhle jeden pin a potom tadyhle prostor, který nám taky měří. Všechny ty prostory potřebují být čistý. Jakmile tam bude nějaká nečistota, ten EC metr bude ukazovat špatně a potom se špatně kalibruje. Je tady důležité nezanedbávat péči o něj a poté nemáte problém s kalibrací a nemáte problém ani s tím, jak vám to bude měřit. Je několik hodnot, jak se měří EC. Nejčastěji u nás používanou je EC, čistě EC, potom jsou ještě třeba TDS či ppm. To jsou různé výpočty, ukázalo by vám to stejnou hodnotu, v podstatě ale připočítanou na jiný ukazatel. K tomu EC bych vám ještě doporučil na takový větší projekty nebo větší nádrže Blue Lab Trancheontage, která má spodní krytí, takže se nemusíte bát ponořit to úplně. Je to zároveň, můžete to ponořit do toho roztoku, můžete to s ním míchat a podle toho, jaké EC vám to naměří, tak vám to tadyhle začne blikat. Jo, takže jakmile mi tadyhle začne blikat hodnota 1,6, vím, že roztok má hodnotu 1,6. Další věcí k tomu pH je možnost měření pH v půdě. K tomu nám slouží takovýhle pH soil pen, který se strká přímo do té kořenové zóny. Tam se zmáčkne čudlík a tam vám to vlastně změří pH přímo té kořenové zóny. Nemusíte tedy měřit pH vždycky jenom roztoku, ale je dobré třeba jednou za čas, nebo když máte hodně kokosů nebo zeminových substrátů, si měřit pH i v tom substrátu. Tím třeba budete mít možnost zjistit, že se vám v tom květináči rozvíjí nějaké bakteriální nebo jiné choroby, jiné onemocnění. Když jsme se bavili o té teplotě vody, je důležité zároveň vztáhnout teplotu vody i k obsahu kyslíku v něm rozpuštěném. Ideální teplota vody by byla 18 až 22 stupňů, protože tam máte dostatek množství mililitrů na litr kyslíku. Pokud by nám ta hodnota klesla,
To znamená, teplota vody by nám stoupla na 30 stupňů, dostaneme se až na hodnotu 7,5, což může být postupně nedostatečné a může vám to rozvinout vznik PTSD a jiných kořenových chorob. Já vám děkuji za pozornost a vidíme se v příštím videu.